Takže já vás vítám u dalšího videa. Já jsem říkal, že to je hned jakoby něco jako pár, ale je to videjko. Takže já jsem tady nic nezměnil, jenom ne vůbec nic. Jak vidíte, já jsem vám to minule neukázal, jsem to přeměnil do češtiny. Je to volby, pak si dáte tady tohle a asi to na češtinu bylo to, myslím, tady někde, nevím, je to jedno. Takže dáme si podzemí a já bych vám chtěl ukázat, jak jsme předtím dělali toto, tak zkusíme poslední White. Aha, tak neskusíme. Zkusíme tohle a bych chtěl dodělat první podzemko. Budete asi svědky podzemka. Houbičku. Teď ty houbiček je dost. Ale až je nebudu mít, tak toho budu litovat. Podzemí. No tak to nedám, pojď. Pojď za mé. Pojď nebo. Šlo hodně životu. Třeba tu dávat hodně kritiky. Takže myslím poslední, ale na holení v podzemku. Už bych se mohl rovnou na druhý. Tak, to už by stačilo. Tak, to stačí. A kurník. Dej ho, prosím. Prosím, kritik, pojď! Ježiši. Ne? Ježišimarja. Tak, si to ještě musím trošku. Pojď, kritiky, teď musí dát. Teď musí dát kritiky, to je jediný, co po tobě chci. To býho. Toho to nemám. Já nemám jako, no mám houbiček na rozdávání, ale chtěl bych už to mít za sebou, hochu. Ty to nějak moc neulehčuješ. Přece jenom je to 50 level, jo? A co štěstí, já mám úplně smůlu. Tak bych chtěl hodně štěstíčka. Aspoň za 5 litrů, jak tady je. No a vydržíš ještě potřeboval. Dáme si to jedna přesně tu. To je jedno. Tak, podzemí. To je 10 pán. Pojď, dáš to. Nemyslíš to vážně? To myslíš vážně? Pojď jo. Podzemko je na hotovo. Tak, teď se vrhneme na podzemko, ne? Ještě padne, aby byli silnější. Kdybych tady klikal celý den, bych ubrala i sobě.
takhle. Co tady máme? Bronzový řád pokroku, dosažený stupeň 5, úroveň 30, další stupeň od úrovně 40, všechny atributy plus 5. Takže první stupeň od vítězství v jednom souboru. To je asi v aréně. A jak to mám asi vyhrát, protože to je no. Ty vole, to je ten privátní server je na tom nejlepší, že ty peníze ty byste neměli v životě na šejku. Možná jo, ale těžko říct. Tak a já tam sponzemko. Kamenný troll. Hej, dej ho. Hans favorit. Já si myslím, že maximálně dokončím druhý podzemko, jestli to vůbec dokončím. A bude asi konec videa, protože udělám za další video part. Bude všechno natáčím v jednom dni. Ráno, odpoledne, večer, podvečer teda. Tak, podzemí a super červenec. Achy. Ježišimaria. Fuj, jak to? Jako, nevůbec vidět, že mám radost, ale já mám ještě větší než vy. Tak to potřebuju inteligenci, že to zničí. A i poslední, a i ve věži posledníma. Může mohla klikat 6 dnů. Ale ty peníze, kolik to stojí? 25 964. Normální to má tak 200, no i víc. Víte. Záleží jak to jde. To je na privátu nebo ne? Nebo výdržky si dám. No a já to zakončím dalším partem, takže zdarec lidi, mějte se na 5 sekund, protože hned to bude pokračovat.